Dobrý den, dneska promluvíme o reflexivních vazbách s genitivem. Na začátku si řekneme, co to jsou reflexivní vazby. Reflexivní vazba znamená, že sloveso se pojí se zvratným zájmenem, tedy se nebo si. Tato zájmena nejsou samostatným předmětem, ale součástí slovesa. Mění jeho význam nebo gramatickou funkci. Vazba batse se pojí s genitivem a odpovídá na otázku koho čeho. Také je možno přidat předložku o a pak se automaticky změní na akuzativ stávající otázkou koho co. Batse má několik základních významů. Například za prvé strach z konkrétní osoby nebo věcí. Bojím se psa nebo děti se bojí učitelky. Za druhé obava z události nebo situace. Bojím se zítřejší zkoušky, bojím se války. Za třetí obava o někoho. Tady už pozor, změna vazby. Bát se o plus čtvrtý pád, bojím se o tebe, nebo rodiče se bojí o své děti. Rozdíl, bojím se zkoušky, zkouška je objekt strachu, anebo bojím se o sestru, znamená, že mám starost, že se jí něco stane. Vazba važit si se pojí s genitivem a odpovídá na otázku koho čeho. A používáme ji, když někoho respektujeme, ctíme nebo oceňujeme. Vážím si tvé pomoci. Vážíme si lidí, kteří říkají pravdu. Učitel si váží pracovitých studentů. Lze použít pro osoby i neosobní věci, hodnoty činy. Vážím si svého zdraví. Měl by si víc vážit času. Pozor, neplést svažit něco bez sí, bude to úplně jiný význam, jako je měřit hmotnost. Vážím jablko, má 150 gramů, zcela jiný význam. Vazba dožadovat se pojí s genitivem a odpovídá na otázku koho čeho. Používáme ji, když silně a vytrvale něco požadujeme. Často s pocitem, že na to máme nárok. Občan se dožaduje spravedlnosti. Dožadoval se odpovědi od úřadu. Zaměstnanci se dožadují zvýšení mezd. Často se používá formální úřední nebo právní komunikaci. Rodiče se dožadují lepších podmínek ve škole. Dožadujeme se dodržení smlouvy. Klient se dožaduje náhrady škody. Existuje i dokonavý vid dožadat se, například dožadal se spravedlnosti. Vazba účastnit se pojí s genitivem a odpovídá na otázku koho čeho. Používáme ji, když jsme přítomni na nějaké akci nebo se aktivně zapojujeme. Účastním se konference o vzdělávání. Studenti se účastní soutěže v angličtině. Politici se účastní veřejné debaty. Používá se i pro dlouhodobou nebo pravidelnou účast. Účastníme se všech školních projektů. Každý rok se účastní maratonu. Naši žáci se pravidelně účastní olympiád. Pozor, zúčastnit se je dokonalý vid a vyjadřuje jednorázovou dokončenou účast. Zúčastnil se včerejší porády. Zúčastníš se zítřejšího zápasu? Sloveso všimnout si se pojí s genitivem a odpovídá na otázku koho čeho. Používáme ho, když zaregistrujeme, postřehneme nebo si uvědomíme něco, co jsme předtím nevěděli nebo neviděli. Všiml jsem si, že dnes nepřišla. Nevšimla jsi, že se změnila pravidla? Všimli jsme si nové cedule na dveřích. Může jít o malý detail i velkou změnu v komunikaci i v prostředí. Všiml si jejího nového účesu. Učitel si všiml, že student opisuje. Všimli jsme si chyby ve smlouvě. Všimnout bez si neexistuje. Si je nedílná součást slovesa, bez níž sloveso nedává smysl. Taky všimnout si na dokonavý a nedokonavý vid. Každý den si všímám, že přichází později. Opakovaný, dlouhodobý proces. Včera jsem si všiml, že přišel pozdě. Jeden konkrétní moment. Sloveso zbavit se znamená vědomě se něčeho vzdát, odstránit, zlikvidovat něco nechtěného nebo nepotřebného. Může se týkat věcí, osob, pocitů a problémů.
Spojí se s genitivem a odpovídá na otázku koho čeho. Můžeme se zbavit konkrétní nebo fyzické věci. Zbavil se starého nábytku, musím se zbavit odpadku. Také abstraktní, zbavila se strachu z neúspěchu. Chtěl se zbavit odpovědnosti. Nemohu se zbavit pocitu viny. A dokonce i negativních lidí. Zbavil se toxického šéfa. Snaží se zbavit nepohodlného svědka v negativním smyslu. Pozor, bez se by šlo o jiný význam. Například zbavil ho titulu. Vazba týkat se pojí s genitivem a odpovídá na otázku koho čeho. Používá se, když něco má souvislost nebo vztah k určité věci nebo osobě. To se mě netýká. Otázka se týká ochrany osobních údajů. Týká se to všech studentů. Zajímavá poznámka. Sloveso je dost často použito v negativním tvaru. To se mě netýká. To už se tě netýká, jsi dospělý. A nebo podmínkové či upřesňující věty. Co se týká financí, rozhoduje účetní. Pokud se to týká mě, tak nemám námitek. Sloveso dotknout se pojí s genitivem a odpovídá na otázku koho čeho. Má dva základní významy. První znamená obyčejný fyzický dotek. Něčeho se lehce fyzicky dotknout, rukou anebo předmětem. Dotkl se její ruky, nedotýkí se toho kabelu. Je zakázáno dotýkat se exponátu. Taky je možný přenesený význam, emocionální nebo citlivé téma. Zasáhnout někoho citově ovlivnit. Jeho slova se mě hluboce dotkla. Nechtěl jsem se tě tím dotknout. Ta poznámka se ho dotkla. V češtině používáme genitiv, ale v mnoha jazycích spíše akuzativ nebo předložku do, jako tady například ruština. Dotknout se do něčeho. Vazba obávat se znamená mít strach nebo nepříjemné tušení z budoucnosti. Mít starost, že se něco negativního stane. Často méně emoční než bát se. Více racionální nebo společenské. Pojí se s genitivem a odpovídá na otázku koho, čeho. Obávám se špatného výsledku. Lidé se obávají krize. Obáváme se zhoršení situace. Nevím, ale obávám se nejhoršího. Často se používá i jako úvod zdvořilé fráze. Obávám se, že vám nemůžu pomoci. Obávám se, že došlo k omylu. Uvádí se taky typická spojení s tímto slovesem jako například obávat se války, krize, nemoci, ztráty, problémů. Ve většině případů můžeme vidět vazbu obávat se spojenou s vedlejší větou pomocí spojky že. Příklad s vedlejší větou. Obávám se, že to nepůjde. Obávali se, že jim vláda nevyhoví. Sloveso ptat se v základním případě se pojí s genitivem a odpovídá na otázku koho čeho. Ale stejně tak se pojí i s akuzativem po předložce na. Takže pozor, ptám se osoby, použijeme genitiv. Ptám se učitele, ptala se kamaráda, dítě se ptá maminky. Ptám se na věc, použijeme akuzativ. Ptám se na cestu, ptala se na cenu, ptali se na výsledek. Taky můžeme je použít obojí najednou, a to ve většině případě takhle je. Ptala se prodavače, použijeme genitiv, na koho co, na slévu, tady už máme akuzativ. Ptal jsem se kamarádky na telefonní číslo. Vazba má i dokonavý vid, jako je zeptat se. Zeptám se učitele, kdy bude test. Mohu se tě na něco zeptat? Jaký je mezi nimi rozdíl? Ptat se, průběh a opakovaně a zeptat se jednorázově a dokonaně. Čeština je specifická tím, že osoba je v genitivu, zatímco věc v akuzativu po předložce na. Děkuji moc za pozornost a doufám, že toto video bylo užitečné.